minulé reportáži jsme vám představili nově vznikající horor The Chamber. Nyní se nacházíme ve Fairhouse, kde natáčení pokračuje. Tak já po dlouhé době stojím před kamerou, takže já si to užívám, že vlastně před filmovou kamerou stál asi někdy před 20 lety, když jsem točil snowboardiáky a pak už to byla jenom samá televize, takže mě to hrozně baví a hlavně je to poprvé horor nebo něco, i když já se neúčastním žádných strašidelných scén, když tak vypadám. Ten pán nade mnou taky tak vypadá, ale těším se na ten výsledek, no, i když já tady hraju pidi roličku, tady moderátora nějakého večera, takže ale těším se na to. Prosím tě, prozraď mi, jaký je to teda vlastně rozdíl mezi tím natáčet před kamerou nebo hrát před kamerou a hrát pro lidi? Divadlo je prostě takový ten moment, kdy se může cokoliv stát a už to nemůžeš vrátit a už to tam zůstane, to, co jsi tam jednou udělala, a je to takový adrenalin spíš. A tady to je taková tréma, protože musíš přijít naučeným textem a já nemám rád, když jsem moc omezený, jak ti řeknou, pohybuješ se jenom 2 metry, nemůžeš jít nikam dál, nemůžeš už takovou, takže je to takový přesný, ale já bych chtěl hrozně teď spíš dělat no takhle kameru, chci se to naučit víc. Pro mě to byla celkově nová příležitost a řekl jsem si horor. Samo o sobě ten horor zní tak, že lidi se mají bát, takže jsem říkal, takže z modelingového obličeje najednou přijdu do toho hororového. Takže pro mě to zajímavá zkušenost a jsem rád, že jsem to mohl zažít. Osobně máš rád horory, díváš se rád? Tak popravdě, hororů se fakt bojím. A co unikovky? Zahrál jsi si už nějaké, anebo šel by si sem do Fairhouse si zahrát? Tak já si myslím, že tyhle ty věci by člověk měl zažít, jelikož každý adrenalin, který člověk začne, je prostě nějakým způsobem něčemu dobrý, takže jsem pro. A jak se ti točí horor? Točí se mi dobře, je tady fajn parta lidí, takže to je asi základ toho všeho a funguje to, si myslím. To je tvoje první spolupráce s paní režisérkou? A je to jakoby první větší projekt s Míšou, ale už jsme spolu spolupracovali na jiném projektu. Jaký je tvůj největší strach? Jo, tak když jsme si zkoušeli ten horor na poprvé, jak to vlastně bude fungovat a hrali jsme unikovku v reálu, tak to jsem se docela hodně bál. Absolvovala jsi už svoji vlastní unikovku? Tak tady, jak kolega zmiňoval, tak nám právě Míša, režisérka, doporučila a zaplatila, byla hodná, abychom si to vyzkoušeli, tím pádem se vžili do role a vlastně pochopili, jak by mohli ty postavy reagovat v těžkých chvílích strachu. Jaká byla pro tebe nejhorší scéna? Asi ty peprnější záběry, které vypadaly o moc více realisticky, než by měly. Kájo, prosím tě, máš ty rád horory? Já se přiznám, že horory rád vůbec nemám a když mi paní režisérka tady o tom hororu říká, jak říkám, tyjo, ještě, že tam nehraju, no a vidíš, jsem tady. Prosím tě, a čím tě přesvědčila? Přesvědčila mě tím, že budu hrát upíra, protože já jsem vždycky hrál takový role, kde jsem hrál jako, jak bych to řekl, nemaskovanýho člověka zkrátka, takže tohle je první moje maskovaná role a baví mě to. A jak se cítíš v té masce? No, teď jsem tě říct, že se cítím líp než normálně, ale cítím se velice dobře.